Tamhle je obří příšera! S obřím pupínkem! Ne, já nejsem příšera! Jenom jsem chtěla jít na rande! Tak jo, hoši. Nemělo by být těžké jí sestřelit. Na těch podpacích nemůže prchat moc rychle. Mište na ten obří pupen, co má na obličeji, a palte! No, nazdar! Dala se na útěk, míří do moře! Dobrá práce, hoši. Zvu vás na zmrzku. Už je pryč. A my tady. Co máte za problém? No, děvčata, na město poli zaútočila příšera. Měla příšerné lodičky a příšerné šaty a vypadala jako pěkně příšerná dáma. Tamhle je, na ostrově příšer. To není žádná příšera, ale slečna Kínová. Slečna Kínová? To ale není žádná příšera, ta mě učí správně hláskovat. Sledujte, starosta. Napovíte mi... Co se asi slečně stalo, že se tak zvětšila? To nevím. Pojďme to zjistit. Slyšíte to? Je to buď slečna Kínová, nebo vzlikací příšera. Ne, vzlikací příšera dělá právě ve městě reklamu na kapky proti alergii. Slzí vám oči, svědí vás nos, požádejte svého lékaře o Monzdril. No jo. Zničte Monstrum Monzdrilem! Slečno, co se stalo? Zdravím. Šla jsem na to rande, ale pak jsem narazila na nějaký odporný sliz. A než jsem se stačila rozkoukat, tak jsem bourala domy. Teda, jestli takhle funguje každý rande, tak super! Pojďte s námi, pan profesor vám pomůže. Ne, co pak jste to neviděli? Napáchala jsem hromadu škod. Málem jsem někomu ublížila a slyšeli jste, říkali mi, že jsem příšera. Nemůžu se vrátit, ani se nechci vrátit. Tohle je můj domov. Tohle jsou teď mý přátelé. Krom toho i příšery by se měly naučit číst. Koukněte, vy jste... Zpráva od starosty. Město poli řádí příšera. Vždyť slečna Kínová je tady. Boblinko. Leďte, radši leďte. Tak, hoši, čeká nás druhá runda. Máme tu prácičku. Nemůžu se na ně zaměřit, nemá žádný velký pupínek. Hej, obludo! Zmizni, Ferdo! To máš hmyzí bomby! Kam se poděl? Hmyzák se blíží! Jenom klid. Nejspíš cestou píchla. Jistě dorazí. Teď ne, mami. Holky, teď! A tím je to vyřešeno. Shakespeare napsal Romea a Julii ve svých spisovatelských počátcích. V téže době psal i... Děvčata, měla bych jim pomoct. Ne, tohle je teď moje místo tady s vámi. Co to dělám? Tamto jsou moje děvčata, potřebují mě. Jsem možná příšera, ale pořád jsem i slečna Kínová. A to je teď to hlavní. Musím běžet.